Zarezličky už jsem zase tady po dlouhé době, že žádný videjku už dlouho nebylo. Tady máme Dana, Rebel. No a co bude dělat dneska? Je to? Jo, to je dobré vodka. Tady máme jednu pastu, ty vole. No tak co? Víčko, lepší je tohle, no. Nějaká dobrá voda. A si tě komentář, že to je lepší. Dobrá voda nebo Monster? A mám rád Monster. Vole, neprč tady s tou paškou, kurva, vole. Tam bude, vole. Ale je to prostě můj spolu něco udělat. A ty. Já nevím, jak dlouhý to uděláme. Je to celý expertu. Ty skurvený brýle. Dostane záhlavec. Ale ta by sedla, vole. Já, to jí zlo mě kouše, ty vole. Vršte mobil, kurva, taky. Si jdu dávaj, jdu. Musí dát patronu. Drž to. Takhle, vole. Víc dozadu, vole. Ty jsi kokot, ty vole. Ty dojdu, vole. A no, to je dobrý. Já, da. Nejlepší proti vitra, který může být s monstrem. Já jdu radši dál. Proč, neznáš jich kouř? No smoke. Když je to debil, tak je to debil. A ten kouř je stejně na tebe, vole, že budeš stejný ten kouřem. Jí
si kokon, vole, ty jsi... No smoke, no smoke. Ty vole, nemluv anglicky do videjka, vole. Všichni do komentářů, hashtag no smoke. Napiš pak do popisku toho videa jménem mýho YouTube. Blablabla. Maty, sedě seš ve videu. Co? Blablabla. Ach jo. Tak to, jak jste se lidičky měli. Čtyři měsíce, co jsem nenatáčel, tak ty vole, to už je taky kurva dlouhá doba, ty vole. No jo, když mobil jsem měl ve opravě, rozčíckaný ve opravě, a mám jiný mobil, jsem to natáčet nemohl. Ty vole, mi to ty vole za 6 minut, ty vole, mám, natáčím ty vole, žer mi to jenom ty vole 1%, ty vole. A začím nějakých 20 minut, vole. Co? Jebej, tebou bych tohle video udělal, tak já jsem už 4,5 minuty, ještě 3,5 minuty. Ach jo. Ty vole. Dneska se budu plákat, zítra nevím, co budu dělat. Ty vole, tak to tam budeš muset dát se mnou, vole. Tak to tam budeš muset dát, vole. Protože já to neumím dávat, vole. Popisek, do popisku. Ty vole. To tam máš normálně napsaný popisek a dáš tam... ...kanál. O prdele. Ne, napíšeš mé jméno. Umíš V-box? Ty neumíš V-box? V-box? Já myslel možná, že říkáš V-box. V-box. No, co budeš dělat zítra? Hovno, viď? Plákat se. Ty vole. Já nejsem nějaký dneska rozkecený, vole. Jo? Příští týden to bude paráda. To se budou natáčet, že? Lidičky, příští týden udělám videjko. A hned to vydám. Kurva, mám se si podpálil ucho, vole. Zašlapeš to? Nebo se na to vysereš? Furt to čudí, vole. No, 7 let si nezaprcám, vole. Ono se to tak říká, vole, že si 7 let nezaprcám. Ty vole. Ach jo. Blbl. Musíš tam vidět, vole, nějaký trošku. Namrdanej. Namrdanej kokon, vole. Matyáš zase čoruje brejle. To je u něj normální. Dopiju plech a můžu ukončit videjko. Kurva! Jdem si zahrát flašku.
14, zdarec.